Tak, dobrý den ještě jednou. Natočíme si toto video tady z jiného úhlu, teda je to z Bečna. Je to železniční přejezd u Bečna, jak jsme si řekli. A natočíme ho tady z té strany. Je to vlastně takový návraty do minulosti, co jsem točil před 3-4 lety. Děkuji vám za slednutí a když tak like. To je hrozný zvuk, ten první generace elektrického zvonku. Je to pravda.